Tak se tady pojďme podívat na kotníkové tenisky značky Converse a než se na ně podíváme, tak bych vás rád upozornil, že tyto Converse vlastní velmi speciální materiál a to nepromokavý, jak si tady můžeme všimnout. Tak se tady na ně podíváme. Tak, jak tady můžeme vidět, boty vlastní opravdu velmi líbivý styl. Můžeme tady naleznout černobílé provedení, typická hnědá podrážka Converse. Co se týká materiálu, jedná se opět tedy o gumovou podrážku, gumová špička a velmi speciální materiál, díky kterému vlastně v období vlastně mokra vám tedy nedojde vlastně k promočení bot a nohy zevnitř. Jinak boty jsou opravdu skvěle polstrovány, takže určitě budou během užívání i velmi teplé. Velmi zajímavý je i design, takový jakoby strakatý těmito šedými čárami. Pá to opravdu velmi skvělé. Uvnitř boty tedy můžeme naleznout velmi křiklavou oranžovou barvu. Pá to opravdu velmi skvělé. A v doprovodu tedy, co se týká doplňků, tak zde vlastně v oblasti kotníků, tak můžeme naleznout toto výšivný logo, kde tedy můžeme vidět Converse All Stars a vlastně ještě zde na patě můžeme všimnout tohoto velmi stylového loga Converse All Stars. Tak se tedy pojďme na boty blíže podívat.